myslím, že je důležité, aby vyjednavači jednotlivých politických stran, pokud jednají o vládní koalici, tak aby měli dostatečně silný mandát. Já bych pokládal za logičtější, pokud by takovéto referendum proběhlo předtím, než budou vyjednavači o nové vládě jednat, tak aby bylo jasné, že ta jednání jsou míněna vážně a že nejde jenom o nějaký experiment nebo uhybný manévr, ale je to věcí těchto tří pravicových stran, tak jak se dohodli, tak ta jednání nakonec dopadnou. A podle mého názoru dopadnou tak bez ohledu na hlasování, které proběhne na internetových serverech strany Věci veřejné.